Ahoj všichni, vítejte u dnešního Halloween tutoriálu na OMU, jednu z postav filmu Následníci. Prvním krokem budou vlasy. Přední prameny si rozdělím do tří částí a z každé vytvořím copánky. To vám asi nějak vysvětlovat nemusím. Schválně mi napište, jestli jste už viděli Následníci 3 a který ze všech těch dílů se vám líbil nejvíc. Za mě to je asi dvojka. Když mám copánky udělané, sepnu je dozadu. Teď už jde na řadu barva na vlasy. Tohle měla být původně tyrkysová, z které se nakonec vyklubala modrá. Můžu vám říct, že vlasy jsem měla pěkně tvrdý a vymývala jsem to asi na třikrát. Jo, modrá byla všude. Obličej. Ten stmavíme, protože Uma je černoška. Použila jsem make-up a černou barvu na obličej. Bohužel jsem obličej ale tímhle nedokázala stmavit tak, jak jsem si představovala, takže jsem spíš z mojí barvy mrtvoly vytvořila pleť normálního člověka. Make-up zapudruju bronzerem, protože je tmavší než pudr a to já potřebuju. Jdeme na oči. Na celé pohyblivé víčko nanesu třpitivý růžový stín, který zesvětlím béžovou. Namíchám dva hnědé odstíny, aby mi vznikla teplá hnědá, kterou dám do záhybu oka. Do koutku ještě nanesu tmavší hnědý stín. Na řadě jsou linky. Díky bohu, mám doma tyhle zeleno-modré, které přesně potřebuju. Udělám klasicky tenkou linku s menším ocáskem a pod okoliny je mimo slzní kanálek, kam přijde stříbrná. Oči zakončíme řasenkou. Obočí stmavím tmavší hnědou a zafixuju gelem na obočí. Opět se vrátíme k bronzeru, tentokrát ho ale už použiju tam, kam patří. Tvářenka by měla být světle růžová, ale já použiju tu, co mám. Na lícní kosti půjde rozjasňovač. Ne vždycky je to tak skvělý, jak to vypadá, tady jste mohli vidět jeho rozbití v přímém přenosu. Každopádně s ním rozářím pleť. No a poslední krok, rtěnka. První vezmu tmavší nude, kterou doladím světlejší, aby se co nejvíce podobala té Umy. Look je hotov a pro úplné dokončení chybí už jen bunda. Teď je to všechno. Mějte se hezky, užijte si Halloween a ahoj! So they don't forget. What's my name? What's my name? Say it louder. What's my name? What's my name? Feel the power. No one's gonna stop us. So the world will be ours. What's my name? What's my name? What's it? What's it? Say it loud. All eyes on me. Let me see 'em. What's it? What's it? Say it.